Ahoj, moje jméno je Patrik Šimko, stojím tu před Mystery Boxom. Budem hádat predmety, které mu tam dají. Dúfam, že tam nebude nějaká míža alebo nějaký hlodavec, který nemám rád. A snad tam bude, nevím, nějaké štěstí životné, alebo něco takového. Vem zázvor. Samozřejmě ten zázvor, to je asi také přírodné léčivo, které nejvíc používám. A manželka mi z toho robí čaj, keď jsem nemocný, takže určitě to používám. Hrozno? Samozřejmě k hroznu mám, keďže jsem tu už toľko rokov, mám dobrý vzťah, hlavně k vínu. A vinné slavnosti, které jsou tu obrovskou tradiciou, ty mám velmi rád a chodíme na nich, či už s manželkou, alebo so spoluhráčmi. Je super. Tu bude něco na umývání nádoby, ale něco také. Jo, nějaká žinka. Nějaká ta... Na utíraní tohto talířů, kde je špinavý. Tak, domácí činnost, kterou dělám nejradši, je asi venčení psa. Keďže to mi vůbec nevadí a také, čo neznášam. Asi to, keby se nám pokazala umývačka, tak to mi ti nadobí je také nepříjemné. No. To je okurka? Co to je? Tak to vůbec netuším. To je nějaká salama? Salám, že jo? Aha, Vysočina nějaká? Ne. Tak jak se, nevím vůbec. Herkules, co takové? Co by to mohlo být? To vůbec nevím. No, nejradši mám asi slaninu, keďže jsem vyrastl na dedine a či už starí rodičia mali statok, takže také ty zabíjačky, to byla taká rodinná tradícia, kde jsme se všichni zišli a každý si dal něco dobrého. Takže mám k tomu dobrý vzťah určitě.